V dokumentaci Pythonu se dají najít různé zajímavé věci a já bych ti chtěl ukázat jednu docela zajímavou z nich. Takže jdeme na to. Otevřu stránku Pythonu, python.org. Teď chceme nápovědu, která je tady. A máme verzi Python 3.5. Teď, co je z toho důležitý? Tutoriál je zajímavý, ale anglicky. A může to být zajímavé si projít. Ne, netrval bych na tom. Knihovní reference, podpolštář bych ji nedával, spíš bych si ho se na občas podíval. Je zajímavý vědět, co tam všechno je. Jsou věci, které člověk normálně googlení nebo tak nenajde, protože člověk normálně nepotřebuje. Třeba jedna zajímavá věc, for cyklus v Pythonu má else větev. To znamená, že tohle je validní program v Pythonu. Co to dělá? Dá se to zjistit v dokumentaci. Tohle je možná jedna z věcí, které je lepší nepoužívat, protože tohle není běžná syntaxe takových těch C-školských programovacích jazyků. Else větev u for cyklu. Ale zajímavé. Tak jo, já chci otevřít library referenci a chci najít modul system. Teda sys. Sys. Tady. Tak. A v modulu sys je taková velice low-level funkce, která se jmenuje něco jako trace hook nebo trace function. Set trace. Tady set trace. To je někde jinde v té stejné stránce. Tak. A set trace je celku sofistikovaná funkce, takže ta dokumentace k ní je relativně dlouhá. A chování toho set traceu nebo té traceovací funkce je pro Python implementační detail. To znamená, jiné verze Pythonu nebo jiné implementace Pythonu se mohou a asi budou chovat jinak. Takže tohle je fakt jako low-level věc. A je to docela zajímavé, hlavně v souvislosti s tou Fibonacciho posloupností. Jeden ze způsobů, jak si počítat, jak dlouho trvá provedení nebo jaká je časová složitost funkce, je zjistit nebo umístit printy nebo nějaké zvyšování počítadla na všechna důležitá místa. Což v případě toho Fibonacciho vlastně to jediné důležité je volání funkce Fibonacci. To, co se děje v té funkci, je samo o sobě má konstantní časovou složitost. Kromě těch dalších volání. Takže vlastně to, co mi říká, jaká je časová složitost té funkce FIP je vlastně kolikrát se provede tenhle print. Takže třeba buff. A já teďka nechci provádět ty testy, protože když bych prováděl testy, tak se mi to tady spustí mnohokrát. Místo toho. Aha, jo, to nemůžu. Můžu. A místo toho bych si tu funkci fiber pustil pro argument 0. A tady uvidím, že buff se vypíše jednou. No, testy neprocházejí, testy se nepouští, takže možná lepší to zakomentovat. Pro jedničku se provede taky jednou. Pro
Dvojku se provede jednou, třikrát. Třikrát, super. Pro trojku, co myslíte? Pětkrát. Pro čtyřku. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A tak dál. Teď já bych nechtěl psát buff, já bych chtěl si zobrazit, kolikrát se to teda provedlo, mít to počítadlo. Jeden způsob, jak to udělat, je mít globální proměnou. Ale já bych opravdu nechtěl mít globální proměnou. Ale tady nejsou moc jako dobré způsoby, jak toho dosáhnout. A nemít globální proměnou. Já fakt teda nechci ukazovat globální proměnou. Takže to, co udělám, bude. Ale jo, globální proměna. Počítadlo je nula. Tímhle si zpřístupním to počítadlo a přečtu do počítadla jedničku. Teď spustím ten FIP pro, řekněme, zase trojku. A vypíšu počítadlo. A počítadlo mě řeklo 5. Pokud bych chtěl počítat několikrát po sobě, tak tady to je ten problém s globálními proměnými, že je potřeba vědět, kdy je vyresetovat. Takže musím napsat toto, což komplikuje situaci v případě, že by ten program byl nějaký. Už to funguje dobrý. Nějaký těžší. Pokud bych nechtěl modifikovat tu funkci, kterou takhle traceuju tím počítadlem, tak na to je právě ta funkce setTrace v Pythonové knihovně. To by vypadalo nějak takhle. Počítadlo dám pryč. A předtím, než spustím ten FIP3, tak si nastavím trace. A budu potřebovat importovat ten sys, což se dělá konvence na začátku souboru. Importuju sys. Vytvořím později nějakou funkci, která se jmenuje tracer. A odnastavím ho. Zápětí. Tak, a teďka vytvořit tu funkci tracer. Tak, dokumentace mi říká, že ta funkce tracer musí nějak vypadat. Když to budu ignorovat a program spustím tak, jak je, tak dostanu exceptionu z Pythonu. Čili funkce tracer potřebuje brát tři argumenty. Jaké to jsou argumenty? To je někde v té dokumentaci, tady. Nemusí se jmenovat takhle, ale nemá moc smysl být tady kreativní, takže tam vrazím přímo, jak jsou. Co s nimi? Asi vypsat. Ať je vidět, co tam jde. A co se vypsalo, je informace o nových voláních funkcí. To znamená raz, dva, tři, čtyři, pět. Pro každé volání funkce dostanu v tom eventu řetězec call. Teď si říkám, proč v tom argu je none
proč tam nejsou argumenty toho volání. Kdybych chtěl, aby mi ta funkce tracer vypisovala další události, jako třeba line nebo return, tak si v té nápovědi přečtu, že někde tady, když je tracovací funkce spuštěná s eventem je call, tak potřebuji vrátit referenci na další tracovací funkci, která se použije na tracování toho nového frameu, a nebo nan, pokud nechci tracovat. Tahle funkce tracer vrací vždycky nan, když člověk neuvede návratovou hodnotu, tak se tam přesně dává nan. Takže ty množné framey se netracujou. Takže abych to spravil, tak dám if event je call. Tak vracím sám sebe, nevolám sám sebe, tohle není rekurze. Ve výsledku vlastně ta funkce tracer bude kopírovat to rekurzivní volání té funkce fibr v tomhle případě, ale ta rekurze je té fibr, ne v tom traceru. Takže vypadá to nějak takhle. Takže teďka po callu se dovím i o tom, že byl prodaný nějaký řádek. A u returnu se dozvím návratovou hodnotu. A počítač není definováno? Aha, jasně. Ať už ten počet volání, anebo tady ty informace o returnech a o prodaných řádcích, se dají použít k odhadu časové složitosti. Ale zase bych chtěl, jak předtím s tím počítadlem, bych chtěl číslo, ne nějaké printy. To znamená, jak dostat číslo. Globální počítadlo, pardon. A u každé eventy zvýším o 1 a zakomentuju ten print. A budu chtít, a jo, a řekněme po 20 bych si chtěl vždycky minulovat počítadlo. Nastavit trace, spustit Fibonacciho na enco a vypsat počítadlo. A možná i to, a určitě i to enco. A pro další zpracování je dobrý nastavit si separátor na tabulátor. To pomůže, když bych potom chtěl ten výstup vykopírovat do Microsoft Excelu. Tak.